já už jsem to pochopil tady tu hru. Kdo dá první gól, ten vyhrává, bro. Tak přátelé, vítám vás u nového videa. Easy. Jsi debil, bohužel jsem nestihl nahrát první gól, protože... Protože padl, vole, během dvou sekund. Tak jsem to... Tak přátelé, já to zase vypínám, to video, vole. A to první jsi nahrál, Pejček, ale... No to jsem nahrál, ale já jsem tam... No počkej, já nemůžu říct, co jsem tam ani říkal, kámo, nebo jsem pičo dostal bana i na tady tohle video, vole. Protože já jsem neřekl Nigérie. No ale víš, co jsem řekl já potom, vole. To nechtěj slyšet, bro, to nechce, já tě to nemůžu říct, kámo. Vypípe jenom. Já to nemůžu tady říct, kámo. Žlutej dolar, žlutej dolar. Tak kámo, už kolik mě vydělávají videa, pičo, ze všech videí, pičo, žádná celá 0,1 euro, vole. No pojď ty šašku počmáranej, vole, ti tam takovou přijebu, píču, že ti z toho upadne kokot, vole. Na trojnásobnou, vole. Dostaneš dvojnásobně na třikrát, ty píčo. Hej, gang, když to děláš? Dostaneš... Teďka se to zahrál, jak neděli, že nevíš, nebo dostaneš trojnásobně na třikrát, bro. Je píčo, přijeb mu ho. No chuť, taková otočka, to se nevidím, tak... To je zaplé, ty vole, podbytky, jak podbytky. Zmrde. Ty mrtko, jedna z kanálů, vole. Žlutej dolar. Drž píču. Ty dostaneš žlutej dolar, vole, přes píču, autisto. Ty pičo, to byla rana jak z děla, vole. Už tady letí, už to tady. Byla z kanónu, vole. To byla z kanónu, píčo. Vy čo? Aj. Ty vole, to nepadne, že ne, do brány, vole, dobrý. Kam nám bodyček, vole. Moje oči, bro. Drž píču, dostaneš, vole, přes píču ještě. Ty zmrde. Jdu si pro tvůj... Počkej, musím to pomalu otočit. Tak, dívej. No. Vyblokuješ? Nevyblokoval jsi ani kundu, vole, chlupatou. Já tě sekru, vole, po hlavě. Počkej, mám to. Já mu dám pičo. Mlinářovi, vole, nebude pičo tady, vole, dělat mouku, vole. Ty vole, no. Ne, dobrý. Dobrý. Zlatý. Počkej, já mlinářovi mám takový bolíček, že se to pojebe, vole. No pojď. Kurva, dej ho tam. Ne, kámo, co to je za pičo nahrávky, vole. Let's go. Vole, Maxi, vole, dej mu faul, vole. Mrto. Ty pičo, to je zmrt. To je zmrt z pekla, bro. Pozastav ho tam. Pekelník, pičo. Bez tak má učit pičo čertí rohy, vole. No pojď, satane, vole. Ou, těsná. Aspoň Gengi dostal do čuráka. Hej, kopni ho, vole. Ty pičo. Skoč po něm, vole. Šlapím hlavu, pojď mi. No, puchy. Dobrý. Kurva. To je mrtka, ten Gengi, vole. Let's go, let's go. Dobrá, ano, týmová hra. Pojď. Kej, bloknu Patrika. Kurde. Počkej, dívej, zase ho bloknu. Do brány, easy. Jaká přehrávka. Vole, nahrávka. Zablokovali jsme. Kingy, co děláš? Nevím, blokuju Patrika. Ty tam kvůli, ty tam přiletí. Jo. To je mrtka. Backhand pro. Easy. Píče, šer. Easy, ne. Do píče. Ne. Kurva. Minuta na gol. Ne. Yes! Smrde! Ty mrtko. No ty dostaneš přes píču, ty zmrde. No, zmrde. No. A vyhul mi ptáka. Buzno. Tak tohle jde na YouTube, bro. Tohle jde na YouTube, ty hajzle.
Epický, epický comeback. To ti tady musím něco říct, vole, aby jsi měl žlutej dom. To zapípám, ty zmrde. Ne, kurva. Bro, 30 sekund, 30. To jsou tlaky. Gengi, dobrá rána, bro. Kurva. No. To jsou tlaky, jak po frazolích, jak po frazolích. To je magor, vole. To je magor. Já se zahrávám s Diablem. Dobrý. Jsi taky magor, vole. Easy. Patrick si nechal najbat do prdele, vole. Epický save, vole. Epický. No, hoši, a teďka jste v prdeli, protože to budu zdržovat, bro. Jaj, easy peasy, lemon squeezy, buzny. Tak, loučím se s vámi. Konec dnešního videa, easy win, mohli jste vidět, kde dostal přes piču.